V našem Karvickém expresu nám zbývají poslední 2 střední školy, které vám chceme ukázat. Pravidelné reportáže mají žákům 9. tříd a jejich rodičům přiblížit střední školy ve městě. Dnes nahlédneme do střední školy Dakol. Vyšší odborná škola Dakol a střední škola Dakol vznikla v roce 1991 přeměnou ze středního odborného učiliště Kovony, které v Karviné fungovalo od roku 1983. Škola má v současné době 2 zřizovatele, Vladimíra Koldera a Jaroslava Dadoka. Dakol navštěvuje 12 studentů. Disponujeme vlastně 3 takovými lokalitami, kde prochází, kde se realizuje výuka. Tím nosným segmentem jsou Petrovice u Karviné. Stejně souměřitelná škola je v Orlové velikosti a 3. takovým punktem je bývalá celotýdenní školka v Karviné Novém Městě. Tady v Petrovicích je hlavně nosným programem hotelnictví, vedle toho obchodník a mechanik stroje a zařízení, to jsou maturitní obory spolu s nástavbovým studiem, který je maturitní, a pak jsou to klasické učební obory. Praxe studentů probíhá na území České republiky, ale i v zahraničí. Máme spádovou oblast vlastně celou Evropu. Počínaje Chorvatskem přes Rakousko, Německo, hlavně Francii, z ní Korziku. Dlouhodobě spolupracujeme s projekty Leonardo da Vinci, projekty Mobilit, které nám vlastně tyto cesty umožňují finančně podporovat. Například tento student se zúčastnil 3měsíční praxe na ostrově Martinik v Karibském moři. Já jsem tam byl jako na postu číšníka. Byla to jedna z nejhezčích praxí, která vlastně země, kterou jsem navštívil. Jako škole za tady to všechno moc děkuju, protože si myslím, že jen tak někdo se nedostane a nemá tu příležitost dostat se někdo do Karibského moře jako student střední školy. Kromě zahraničních praxí si nabité znalosti mohou studenti vyzkoušet i přímo v Petrovicích. Velkou výhodou naší školy je, že vlastní také hotel a naši studenti zde vykonávají odbornou praxi. Jsou to praxe v oblasti stolničení, to znamená obsluha hostů, praxe v kuchyni a praxe na recepci. Tyto praxe jsou dobré v tom, že vyzkouší mou odbornost v tom, co se vlastně učím ve škole teoreticky. O 12 se vlastně otevírá tady, tak přijdou hosti a normálně pracujeme, jak kdybychom měli pracovní dobu, tak obsloužíme všecko. Spokojení jsou nejen hosté, ale i mistrová za dveřmi kuchyně, kde také probíhají praxe. Holky tady mají vynikající praxi, učí se, jsou snaživé, ochotné, milé. Vzala bych si je do své restaurace určitě. V době naší návštěvy se ve škole konal 11. ročník celostátní konverzační soutěže hotelových škol. Mluvilo se německy, anglicky a hlavně francouzsky. Loni náš student Tomáš Rajskův v Poděbradech vyhrál ve francouzském jazyce. Teďka máme vlastně těžší témata, ale jako to vůbec nevadí, bo já se si podle těch témat se podíval na internet, něco jsem se podíval, co se týče hlavně těch gastronomických věcí, a potom jsem si to vlastně sám překládal všechno do francouzštiny. Vraťme se ještě na chvíli za ředitelem školy. Vysvětlí nám ještě jednu důležitou věc, a to je nástavbové studium. Absolventi klasických učebních oborů můžou denní formou po 2 letech získat maturitní vysvědčení a v dálkové formě po 3 letech. Navazuje toto naše vzdělání na jejich učební obory a je to koncipováno do oboru, který se jmenuje centrálně podnikání. O studenty po této stránce je postaráno tedy velmi dobře.